Jo, tak to Trošku to jiskří, ty vole. Protože ten Blbstein... Čili ten sáček je ale vodivej. Ten sáček musí být Já vodivej. jsem byl tady. Tady to No ale jiskřilo to takhle. Tady to jiskřilo. Ty jsi propojil ten sporek s tím letím? Asi jo. A co to je to černý? To je měď, bych řekl. Jo, možná jo. To je měď. Jo, už tam Tohle to jsou... už to prokoukává. Zas to je zajiskřilo, ne? Tohle to je izolace. Vidíš, měděný plátky. Jednotlivý, a už to hulí. Tvoj. Tvoj, ty vole, to je smrt. Ty vole, to kouří. To jsou jednotlivé desky. Tohle to je dielektrikum. No jasně. No je, no. Folie prostě. Folie a nevodivá. tady je ten Cyrite nějaký. Mezi tím. To smrdí tím. Mhm. To je nějaká kyselka, něco takového. A tady jsou jednotlivý sáčky. Jo, to jsou prostě desky jenom. Aha. Jediná deska, dielektrikum a zas. Asi, ale jak to přesně funguje? Tady je hola, jo, takhle. A ty jsou Takhle spojený? je zabalená. Jo, ono to je, aha, to se dá určitě rozdělat, takhle. Jo, knížka. Drž to tam přišlapnout, no. Ty vole. Ty vole. Sakra. Co pánem, tak se má nebo? No tak sama ne, jsme ji rozdělávali. No jasně, ale bezbohně. No jasně. No jak to už. Hele, aspoň to, zachránit tamhle to. Myslíš, že hasit to elektrikou je dobrý? Teda elektrikou vodou.